Lidi, pamatujete si Transformery? Takový ty hračky, ze kterých se najednou z ničeho nic prostě staly potom celovečerní bijáky. A ne, nebylo to naopak, i když já jsem si to jako malý myslel. Jednoduše byli to roboti, kteří se dokázali přetvořit na jakýkoliv auta nebo jakýkoliv dopravní prostředek a pak se mohli vždycky přetvořit zpátky a bojovali vždycky proti sobě. Já si myslím, že na 100% ani nemusím vysvětlovat, myslím si, že každý asi z vás ví, o co go, když se řekne Transformeři. Tak či tak lidi, ale dneska si zahrajeme za Transformery v Minecraftu. Máme tady úplně totálně zbrusunovou mapu, ve které si můžeme tady vždycky vzít nějaký auto a právě to auto můžeme prostě si přetvořit na nějakýho Transformera. Jenže bohužel můžeme přetvořit jenom nějaký určitý auta. Nebo taky třeba nějaký i dopravní jiný prostředky, že jo? Musíme vždycky hledat nějaký auto nebo dopravní prostředek, který má na sobě takovejhle značek. Není to přímo dělaný jakože od Transformerů, je to přímo jako nějaká jenom jako předělávka, co si budeme do Minecraftu, takže tady nemůžeme určitě očekávat určitý jako loga, který jsme očekávali třeba z filmu a podobně. Ale tak či tak jako vypadá tato mapa velmi dobře, takže pokud se vám líbí, hoďte na 100% like. A jak to známe, když tady bude prostě klasický 800 likeů, bude to vážně úžasný a já budu vědět, že chcete prostě pokračování tady z této mapy. Protože na 100% dneska tu mapu nedohrajem, protože to není jen tak jako, že bychom si tady prostě hráli jen tak jako prostě jako s nějakýma hračkama. Naším dnešním úkolem bude porazit 13 totemů, co chtějí ovládnout svět. Jo, je to taky zvláštní, protože jak může sakra totem ovládnout svět, že jo? Ale oni to jsou, Ježiši Kriste, ale oni to jsou nějaký prostě jednoduše zmetci, co prostě chtějí ovládnout svět a prostě říkají si, že jsou totemové, takže prostě musíme je dneska porazit. No, co si budeme, já bych měl tady otevřít na začátek samozřejmě tuhle tu knížku, nebo tuhle tu čestku a mám tady samozřejmě nějaký car changer a potom guidebook. Jednoduše, prejže vítejte v Ultra City, to je teda Ultra City, teď mi to vypadá jako normální město teda. Já jsem si to teda nějak jako jednoduše pročetl a nechci nic říkat, já jsem teďko tady teda slyšel nějakýho gasta, což mě se teda reálně moc nelíbí, což jako nechápu teda jako co to sakra má být, jinak proč jsou tady sakra tyhle ty lidi? Počkej, za nějaký tyhle ty car changery já si můžu vyměnit prostě jako na jídlo, abych měl jídlo jo, tak to je takovým zajímavý trošičku jako... OK, jo, zajímavý. No, tak či tak to já vyměňovat na 100% nebudu. My se jdeme rychle kouknout teda na nějaký to auto a jak ho teda můžeme změnit. Máme teda ten car changer. Tak to je něco mega. To je luxusní lidi. Bylo to koukal i na mě. What? OK, dobře, tak lidi, jak to bylo fakt jako něco neskutečného. Dobře, nicméně nám teďko tady jako píšou, že teda jako co a jak jako, že všichni tyhle ty change roboti mají na sobě právě tady nějakou tu ikonu, co, který už jsem právě mluvil na začátku. A my můžeme dokonce vlézt právě do tohohle robota a vlastně ovládat ho. Wow, co je tady vůbec za tento, ta věcička? Kámo, hej, co to je? Já to ani nemůžu sebrat, nebo co to je, kámo? Jo, to je ten další car changer, za který vlastně si můžu nakupovat nějaký ty věci, no a na to kašlu. Tak či tak lidi, my dneska se teda pokusíme teda porazit všechny ty všechny 13 totemů, jak už to vidíte, máme to tady krásně napravo, že vlastně 13 totemů musíme porazit. No a můžeme zároveň i změnit zase znova tohoto auto zpátky, čušte na to, takhle se krásně zase vrátí zpátky. Víš, to je hustý, kámo, jak kdybych byl ty kráso úplně malej teďko a úplně to tady se mi stej splnil sen, ty krása, to je šílený. Protože kdo by sakra nechtěl, jako když byl malej, aby viděl, aby měl svýho vlastního Transformera, jako co si budem. Tak či tak, já můžu tady vyjet teda do auta, můžeme klasicky normálně jezdit, prostě úplně normálně, můžeme tady prostě si jezdit jak chceme a podobně. A nebo prostě zase samozřejmě vystoupíme, dáme si tady ten krásný car changer a můžeme prostě zase do něj vlézt a můžeme bojovat s ním. Nicméně on má samozřejmě každý robot své vlastní zkušenosti, nebo schopnosti, to je spíš to správný slovo. Když dáme pravý tlačítko, tak můžeme házet, jak kdyby zjistě, že TNT. Což je úplně úžasný, což teda to, prostě můžete házet jakýhle bomby a vlastně tím je budeme moci porážet ty totemy, takže na to jsem fakt zvědavej. No nic, já teďka tady toto auto nechám hezky změnit, když tak potom někam teda pojedeme někam dál a samozřejmě musíme hledat i nějaký teda další tyhle ty car changery nebo tady ty další transformery, protože vlastně není tady jenom jeden, jak jsem říkal, jich tady spousta. Nicméně oni se skrývají, každý teda má na sobě tu svoji ikonu, což vlastně třeba tadyhle ta motorka, nebo ta čtyřkolka to nemá, což tady bohužel nemůžeme udělat. A co třeba toto policejní auto, můžeme to využít? Ne, nemůžem. No my bychom jezdili s tím autem, jako kdyby to prostě bylo normální auto, tak to nic no. Nicméně, co tady máme dál, tady motorku, na té teda taky můžeme rovnou jenom jezdit, tak to nic, ale pozor, máme tady další auto, co má na sobě tuhle tu krásnou ikonu, tak ukaž, jak se přetvoří. Wow. To je úplně jiný, to vypadá úplně jinak, kámo. Počkej, já si do ní nasednu, jo. OK, in change the board mode, press to interact, do shoot TNT. Počkej, takže tenhle ten má teda úplně totálně stejný útok, jako má tamten, jasně.
Tak to je celkem škoda, že jakoby v podstatě není to trošičku jinačí, jinak já si vezmu samozřejmě jablíčka, ty určitě se si budou hezky hodit. No a to jednoduše vidím teda na to, že si teda nějaký to auto teda přetvoříme a pojedeme teda s ním někam jako, já nevím, prostě najít nějaký další, protože fakt jako samozřejmě potřebujeme najít nějaký další tyhle ty transformery, abychom totálně udělali nějakou pořádnou jednotku transformerů, protože to prostě chceme udělat, že jo, kdo by to sakra nechtěl. Tady mám dokonce i nějaký tady taxík, ale nemá teda na sobě žádnou ikonu, takže předpokládám, že taxík asi nemůžeme přetvořit, což je jedna velká škoda. A ani nevím jako reálně kam jedeme tady tím směrem, takže můžeme to schválně zjistit, tady máme jak nějakou farmu. Oh, kámo, počkej. Čuč na to, na tom traktoru je to logo, takže my můžeme přetvořit ten traktor. No tak to chci kámo, počkej, pojďme to tady teda, jasně, no takhle můžeme jezdit jako s traktorem, jo, okej. Okay. In tractor mod you can destroy blocks. Aha, takže my můžeme tady s tím traktorem jakoby ničit bloky. Chápu, OK, tak to je celkem zajímavý. Prostě předpokládám, že to je traktor, který prostě by ničil jako nějaký seno a takhle, že jo. No ale co se stane, když z toho slezu a dáme na to pravý tlačítko pomocí tady tohle car changeru? Wow. Kámo, to jsou jak oči. Ježíš, tak to je hustý. Počkej, vlez do toho a teď chci vědět, co se sakra bude dít. Pozor, tady ten transformer má úplně kompletně jinou schopnost. Má boom sheeps. Počkej. My můžeme střílet nějaký jako bombový ovečky? Ježíš má, tak to bude topovka. Bombový ovečky, kámo, tak to je top, to je prostě top. Kdo by sakra nechtěl bombový ovečky? Jako, já nevím, já bych je chtěl. Tak či tak, ale budeme muset asi ten nejspíš z tohohle traktoru teda vylézt a budeme muset teda nastoupit a musíme teda jet teda někam jinam. Já asi teda tentokrát si použiju prostě ten traktor, přece jenom bombový ovečky si myslím, že jsou daleko lepší než to, co jsme měli předtím, ty TNTčka, protože samozřejmě TNTčko možná nám bude dávat větší damage, ale když si to tak vezmeme, tak TNTčko prostě trvá, než vybouchne, že jo? Takže já bych spíš radši měl právě bombový ovečky, protože ty si myslím, že jako bouchnou daleko rychlejc, ale tak nevadí. No nicméně, já jdu teďko teda hledat samozřejmě zase nějakýho dalšího prostě transformera, protože prostě potřebujeme nějaký jako další bojovníky najít a hlavně bychom měli taky najít a totem? Kde je totem kámo? Já ho nevidím. Počkej, ale on se objeví jenom když vlastně vejdu sem, takže on bude někde tady v té blízkosti někde. Kámo, kde je ten totem? Najednou, tamhle je nahoře totem, OK, takže lidi, čas transformace. Jdeme přetransformovat svého vlastního transformera a jdeme bojovat, lidi, jdem se o to vrhnout. Takže počkej, já se mám F5 a jdeme tamhle po něm. Aha, nechci mi říkat, ale to je trošičku možná problém, protože, ale, trefil jsem se. Počkej, tref se. Dobrý, počkej, já nevím, jestli jsem se trefoval ještě víckrát, ale tref se, vybouchne to ještě, ne, nevybouchlo to. Potřebuju tady s tou ovečkou prostě neustále ho teda trefovat, jo, protože to bude ještě docela vtipný, ale jako aspoň ten totem takhle jako poničuju, jako co si bude, ale schválně si tento, počkej, on útočí na mě taky, aha, no tak to není moc dobrý teda, jako co si budem, počkej, ale budou ty ovečky, takhle ho můžu ničit, nice. Tak super, tak teda aspoň takhle můžeme ho teda nějak pozabíjet, jenže teda nechci mi říkat, já budu za chviličku mrtvej, protože mám úplně 1,5 HPčka, ale dobrý, jako jsem chtěl říct, že mi to teďko neubíralo, ale dobře, no tak začalo mi teďko ubírat, no, co se dá dělat. A je docela vajzu, že teďko nemám ani ten car changer, tak to je docela fakt jako vřetí, takže já si budu muset ten jeden car changer tady odsud sebrat, děkuju. A já si asi vezmu teda tohleto auto a pojedeme teda na pomoc právě tam tomu traktoru a uvidíme, jestli to teda jako vyjde, já teda v to doufám, takže pozor, potřebujeme se přetvořit, takže vyhazuju se ven, přetvoř se a pojďme tady ho dodělat, takže TNTčky možná teda doděláme, já v to teda budu doufat, můžu to tam hodit takhle nahoru? Nemůžu zatím, jo, takže to je docela špatný, hele, TNTčko, pojď hele, vyskoč, hoď tam to TNTčko, hoď ho tam, super, vybuchni, no, hele, že by, yes! Totem jeden zničený. A já jsem trošičku očekával, teda, že z toho něco dostanem, jako nějaký další věci, ale evidentně nedostanu vůbec nic, což je teda velká jedna škoda, teda, co se budem, no, tak co se dá dělat, že jo. Tak či tak, já to vidím lidi asi na to, že teda asi se teda přetvoříme tady s tím traktorem zase a že bychom, nebo mám se vzít to TNTčko. Hej, já možná si asi tentokrát lidi vezmem to TNTčko, toho s tím TNTčkem, protože mně přijde, že jsme s tím dělali daleko větší damage než jako teda předtím, no, prostě klasika, TNTčko bude dělat větší damage než vybuchující ovečka, no, co jiného čekat, že jo.
A dobrý, jako já jsem spokojený, že máme teda porazenýho, nebo poraženýho, jednoho teda totema pořádnýho, takže díky bohu za to. A my teda půjdeme asi nejspíš teda hledat nějaký teda ty další transformery, protože co jsem tak viděl, tak by tady měla být dokonce i transformer jako stíhačka, což bych teda opravdu a opravdu strašně moc chtěl. Tamhle je další totem, kámo, takže já budu ještě muset porazit na ten totem. Takže hele, prosím tě, předpoř se, díky. Dáme si teda F5 a pojďme teda vlézt do tohohle teda krásného totema, nebo totema, do tohohle transformera, kámo. Tady šup, potřebuji zabít tohohle z toho skeletona, takže skvělý. A tamhle to teďko můžu hezky takhle po něm stále házet, takže by to mělo být v pohodě. Teda spadlo teda krásně dolů, ale co je tamhle vůbec dole? Jo, to jsem mohl takhle hezky zničit, jo, no zajímavý. Počkej, můžu házet takhle něco dolů? Nemůžu, co? To je, počkej, víc to dolů nejde? No tak to je fakt škoda. Tak já teda dojdu sem, aby jsme to teda takhle tady porazili, tenhle ten podělaný totem, což teda trošičku jako nechci říkat, ale ten totem jako vypadá velmi zajímavě, protože co si budem, jak chce sakra totem jako ovládat svět, když je jako ten takový ten totem, jako já nevím, v čem chce sakra ovládat svět, jako je to velmi zajímavý, co si budem, takže počkej, potřebuji jen kousíček. Lidi, a teď, abych si takhle vzal ty krásy tady tu čtyřkolku a dojel tam ty krásy, jo, takový to potupný, takový to, abych dojel aspoň zpátky na to bojiště, jo. Fakt jako úplně totální malinkatej kousíček k tomu zbejvalo a byl by totem úplně totálně zničený, což jako nechápu, že jsem to nestíhal. Počkej, kámo, co tady dělají ty gástové, co se sakra děje, hej? Rychle, gást, jeden mrtvej, druhý mrtvej. Je možné, že ten gást se přeměnil na ten totem, nebo jak to mám jako chápat, ale dobrý, totem je zničený. A to mi přijde asi ty nejhlavnější, nicméně já teda teďko hořím, dobrý, jsem si myslel, že chtěž cípnu. Ježišmarja, oni tady jdou po mně, boha můj, pomoc. No nicméně já se jdu kouknu, jestli náhodou tady toto auto třeba není právě taky jeden car, je to car changer, OK, pojď. Hele, schválně. Wow, dobře, takže nový další transformer, která hází teda taky TNTčka, ale to vůbec jako nevadí, ale vypadá fakt jako hustě. Čiž na, ty spajky, co má vzadu na sobě, to je fakt cool. Jako pěkně vypadáme, co si budem, vypadám fakt velmi luxusně. Nicméně teda, abych se přiznal, máme teda další zase totem, takže fakt jako úžasný. Ale co chci říct, tak co tady máme lidi, máme tady takovýhle krásný zmrzlinářský vozidlo, což já vím, že to je právě transformer, protože jsem to viděl z ukázky, takže pojďme si přetvořit. Wow, kámo, ty krásy, to jede, pojď. Jsem teďko krásně v tom transformerovi, ty kráso, a já jedu. Počkej, co to tentokrát dělám? Wow, co to tady házím? No má to házím takhle na to a tím jako dávám damage, nebo jak to mám chápat, kámo? Počkej, já si dám F5 a teda moc takhle nevidím teda jako jo, ale je to teda škoda. Kdybych teda viděl nahoru, tak jako bych aspoň mohl házet teda nějaký věci, ale teda jako nevím, co tohoto je sakra za damage, jako co to je to sakra za schopnosti. Já se reálně přiznám, že jako ty já nevím, proč nemůžu prostě střílet nějaký věci takhle nahoru, protože kdybychom mohli házet takhle věci nahoru, nějaký ty TNTčka nebo cokoliv, tak by to bylo daleko jednodušší. Protože co si budem takhle jako, jak máš sakra dostat nějakého totema, který je takhle vysoko nahoře. To je úplně strašný, prostě jako maximálně takhle může takhle vyskočit a hodíš mám teda takhle krásně tu C4 a no jo, pak krásně takhle umřeš. Teďko se krásně dojíždím teda hezky motorkou, takže prostě parádička, prosím tě vlez dovnitř, díky. A musíš teda porazit tamhle teda toho obřího totema, takže prosím tě, já doufám, že v to, že teda aspoň spadne takhle krásně dolů, dobrý, spadl dolů a tím pádem ho aspoň takhle můžeme dodělat. Teda já v to aspoň doufám, teda že ho doděláme, prosím, ne. Já se zabiju sám místo toho, protože já jsem si tam hodil prostě tu C4 pod sebe a já ho to hezky vybouchl, že jo. Počkej, teďko nad tím přemýšlím, když já bych teďko použil právě tady toto zmrzenářský auto, tak vlastně teďko já už se konečně k tomuhle tomu týpkovi můžu dostat, k tomu totemovi. Takže máme konečně možnost... Co se sakra stalo? Hej, ale for real, já kámo nechápu, co se sakra stalo, jak to, že mě to najdou ty čeli sportlo nahoru. Jedině maximálně napadá, jestli já náhodou tady za to zmrzlinářský vozidlo nemám právě schopnost, že můžu házet prostě portály, který vás prostě dostane takhle jako nahoru někam a pak jako vás to nechá spadnout. Je to možný. Takže na portálovýho transformera asi jako kašlu, protože prostě jako portálový transformer není prostě pro mě lidi, takže jako budu doufat v to, že aspoň porazíme teda ten totem takhle pomocí tohohle. Ne, kámo, já ho prostě neporazím, on je prostě opět totálně, prostě OP, já nevím, co nám to prostě reálně prostě říct. Ne, on jako není OP, ale tam jde spíš o to, že prostě jako ten transformer hází ty TNTčka opět totálně retardovaně a hází to random, jo, prostě já s tím jako nedokážu vůbec nic udělat, to je ten nejhorší na tom, že jo. Kdybych si aspoň mohl vybírat, kam prostě můžu teda jako házet ty TNTčka, tam kam třeba namířím, tak neřeknu, ale on prostě ty TNTčka hází jenom tím směrem, OP random, jo, prostě, takže to je prostě fakt jako na prd.
No dobře, tak já zkusím teda aspoň to téma tečko jako porazit, doufám, že se mi to aspoň tečko podaří. No, zatím to teda jako moc jako dobře jako nevypadá, ale počkej, tečko to vypadá dobře. Že bych teda k tomu jako mi tomu totemovi, co jsem to takhle teďko řekl. Teďko to k tomu totemovi teda házím tím, že jako koukám tímhletím směrem dolů, jo, takže oh yes! Totem je zničený. Parádička, sice je tady teda obří džuzna z toho, jak jsem tu házel furt neustále na jedno místo, ale jo, porazil jsem ho. No, reálně lidi, vidím to asi tak, že možná to asi tady dneska ukončíme, prostě jednoduše porazili jsme aspoň teda 3 totemy, aspoň něco se mi podařilo dneska. A pokud byste chtěli pokračování, hoďte na 100% like a uvidíme, kolik tady bude lajků, jestli o to máte vůbec zájem. Takže uvidíme se ještě někdy příště a zatím, čus.